Tam tohle videa. Dnešní video je LPS rodinka. Maminka Emily. Teda to není maminka, pardon. Maminka Emily, tatínek Jack, dcera Aneta a miminko, což je to nejmenší miminko, to je Kubíček. Já jsem Kubíček. A teď bude přestávka, jestli si můžu dát. A je přestávka. Všichni jsou na svých pozicích a můžeme začít. Stávat. Stávejte všichni. Stávejte. No stávejte už. A jo, já už jdu chystat snídani. Zatím to stopnu, než udělá snídani. Snídaně máme už na stole. Tak já už si jdu sednout a stávejte, sakra. A jo, pardon. Jo, já sedím tady, že? Jo, kde by si asi seděl? Jo, máme. Pardon. Jo, já už jdu. A mám tuhle královskou židli. Proč na ní nejde sedět? Tak si na ní lehnem. Takhle rodinka jí odpoledne. Malý Kubíček si jezdí v autíčku. A Kubo, co tam zase děláš? Já jezdím v autíčku. Polož to auto. Ne. Jo. Tak jo, no. A teď si to ukliď. Cože? Už musíš být samostatný, už jsi malý. Už budeš být velký. Stop. Tak, já se omlouvám, ale přišla tu mamka. Tak, jupi, já musím uklízet, jupi. Takhle já uklízím. Tak. Já jdu spát. Tatínek taky zatím spí. Maminka zase dělá něco v kuchyni. Au. Když se načančám. Pardon, já jsem taková, víte. Ta naše dcera, ta je tak divná. Jdu psát úkoly. Večer, už bude večer. Všichni běžte do postelí, večer. Cože? Večer. Ach jo, já jsem si ten den vůbec neuležila, ale spát. Tati, běž z mojí postele. A jo, budu se spát na zemi. Ach jo, co mi to tak kládá. A tohle video by bylo vše. A tohle byla naše rodinka. A byla to LPS rodina. A ahoj.